Litoměřice se musí vyrovnat s nepříznivou zprávou. Slib zástupců stavby, že Tyršův most zprovozní do konce letošního roku, naplněn nebude. Stavby vedoucí Jiří Vybíral v úterý poprvé oficiálně informoval o tom, že řidiči musí počítat s několika týdenním zpožděním. Ještě 16. listopadu přitom byla veřejnost zástupci stavby ujišťována o tom, že doprava na most bude do konce roku vpuštěna. Teď v této chvíli se dělají takové ty finální práce, co se týče úpravy podloží v oblasti mezimostí, dokončují se mostní závěry a dá se říct i části, co budou chodníkové části v Římsách. Tyhle ty práce jsou spožděné, skutečně jsou spožděné a můžeme si říct, že je to díky počasí, proti kterému se nedá bojovat. Jedná se hlavně o oblast časovou, konec listopadu, který nám tady hodně propršel a vlastně atmosférická vlhkost byla příliš vysoká a na mostě bylo spoustu vody. A veškeré izolace, které potřebují jak kontaktní vlhkost, tak vlhkost uvnitř mladých betonů, neodpovídala normám a tudíž se všechno muselo odkládat a odkládalo se to do té doby, dokud prostě nám počasí nepřálo. První problémy prý souvisely již se zpožděním pokládky asfaltu kruhového objezdu na Vojtěšském náměstí a s tím souvisejícím vytyčením objízdné trasy. V průběhu samotné stavby mostu se následně po odkrytí svrchních vrstev ukázalo, že o více než 100% vzroste oproti předpokladům nárůst prací souvisejících s bouráním betonů. Další dny vyčerpala zkoumání archeologů, kteří usilovali o zachování odkrytých pískovcových bloků pocházejících z 18. století. Jejich stav však byl natolik špatný, že se záchrana ukázala být nemožná. Morovou ránu následně zasadila nutná změna technologie stavby pilotů. Termín harmonogramu dokončení Tyršova mostu však dodavatel stavby zatím neporušil. Slova o tom, že doprava na most bude vpuštěna do konce letošního roku, totiž byla pouze slibem daným městu, investorem a dodavatelem stavby, kteří předpokládali, že dokončovací práce by mohly být provedeny již za provozu. Nebyla tam smluvně dohoda o tom, že zprůjezdnějí most do konce roku, ale pouze ukončení díla v březnu. Byla velká snaha stavařů, byla optimální spolupráce ze strany města, podařilo se nám i zregulovat určité práce a domluvit se s archeologama. Byli jsme účastni na všech kontrolních dnech, vycházeli jsme maximálně vstříc stavaři a lidé se mohli přesvědčit, že tam ty lidi skutečně pracovali i o svátky, soboty, o sobotách, o nedělích. V každém případě jsme domluveni na termínu dokončení smluvního, že to je poslední termín, budou se snažit samozřejmě dokončit dle možností nebo zprůjeznit co nejdříve. Ale k tomu chci říct a vyzvat občany Litoměřic, buďte trpěliví. Mohu říct, že město Litoměřice je trošku unikátem v tom, že takhle velké město má dva mosty, nebýt toho, tak jsme řadu let se potýkali s mnohem horšími problémy a na tomto příkladu, kdy byl průjezdný pouze nový most, bylo vidět, co by to s dopravou Litoměřic udělalo. A potom bude město Litoměřice mít dva mosty, doprava bude rozložena a bude mnohem komfortnější. Ještě snad jedinou poznámku, že samozřejmě budeme trvat na tom, aby pokud možno ta hlavní část a největší část nákladní dopravy byla odvedena po novém mostě, jezdila druhou stranou a neprojížděla nám centrem města. V tuto chvíli tak platí, že dle smlouvy uzavřené mezi investorem, kterým je ředitelství silnic a dálnic, a dodavatelem stavby, tedy firmou Exmost, má být dílo dokončeno do 18. března. Dřívější termín zprovoznění mostu se v tuto chvíli nezdá být reálný. A to s ohledem na několika týdenní odstávku výrobců obalových směsí, ke které přistupují s ohledem na stavebně mrtvé období na začátku roku. Obchodní jednání o dodávce litého asfaltu na povrch Tyršova mostu tak mají teprve následovat. Řidiči by se proto měli obrnit trpělivostí, protože cokoliv u takové stavby uspěchat by mohlo mít katastrofální následky. Každá firma bojuje o to, aby svou stavbu provedla co nejpřesněji a dá se říct, co se týče jakosti, co nejkvalitněji, protože tady tyhle ty drobné niance ošizení by mohly vést ke katastrofálním i časovým prostě změnám, rekonstrukcím, že si to nikdo neumí ani představit. A to nemluvím ještě o finančním, kde by to přesahovalo opravdu 7 místné čísla.